A nyní dovolte, přátelé, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tomáš Klus. Tomáš Klus, kdyby náhodou někdo nevěděl, zpěvák, herec, skladatel, textař a tak dále. Dneska ovšem navíc má narozeniny. Ano. Kolik vám je dneska? Mně je 32. Já jsem se řekl, že řeknete 23. No, to jsem... Úplně se mě udělalo nevolno, ale 32 už jde, to je přijatelný, že jo? A 23, kdybyste řekl, tak... Bylo by to lepší. Proč? Byl bych mladší. To vlastně hele, já jsem tady řekl na začátku, že jsem šťastný. No, vy jste to řekl krásně. A vy jste taky šťastný. Já jsem to tam poslouchal, mě úplně jsem plesal. Jste šťastný? Já jsem šťastný, no. Já jsem někde četl Tomáš Klus, reklama na štěstí. To ještě ne, zatím to neplatí. Ne? Nikdo to neplatí zatím. No tu reklamu jako. No. Že to zatím děláte zdarma. No. Jo. Tak ono se za to, kdybyste dělal reklamu na hrůzu, za to se platí líp. To už... Oni ty pozitiva nejsou tak dobrý položky, jak si pro média. To už má zase kolega, ale... No, ale když máte narozeniny, my jsme pro vás něco připravili, tak prosím vás, chtěl bych tady... Dárek? Ne. To je krásný, děkuju. To je krásný od vás. Děkuji. No a co teďko? Co pak krásný? Já mám dojatej. Já mám ty dorty tak rád. Děkuji. Že chci, aby mě sem dávali pořád hosti s narozeninama teďko, víte. Je, to no. Děkuji. Ježišmarja. Dobrý večer. Dobrý večer. Co tady děláte? Teď musíme popřát ocem. Tak si popřejte, já počkám. Ale nesem takový přípiteček i pro vás. No tak to jste hodný, to jste hodný. A pardon, jenom jsem se chtěl zeptat, vy se s Tomášem znáte, nebo jste opravdu šli jenom tak okolo? Ne, my jsme šli jenom tak okolo. Jo. My jsme ne, známe se s Tomášem už. Jo, protože tady hrozí, co to je? Že by mohlo přijít víc lidí, víte? Já vím jenom o nás dvou, teda. No. Já mám pocit, že se mě to zdá teďkom celý. To se vám možná zdá. Jo. Mě asi taky. Ale... Dělej. Tak si dáme. Vy jste to věděl, tohle? No, prý někdo, říkali mě, že někdo přijde možná, no. Ale nevěděl jsem... Yeah. Je tady pan Kraus, on má tak... Mě to je jedno. On má show dneska. To je jedno. Dobrý. Mě to, já jsem připravený na všechno. Tak Tomáši, tak na tebe. Tak. Na zdraví, prosím. Děkuji. Mě. Na zdraví nás všech. Na zdraví. Já jsem tady jediný, kdo ho bude potřebovat. No to nevadí. Tak na vaše zdraví. Šťastný. Ať jsme všichni šťastní. Tak, já ten dortík. No je to nádherný. Jsme tak dobrosrdečný pořad, že to nemá obdoby už. Já vám... Tak. Tak, to je dobrý. To není všechno. Ještě tady mám pro vás dárek. A vy jste hodnej. Já jsem, no. Děkuju. Někdy mě to... Vlastně vy si ho rozbalíte sám. No tak děkuju. Tak všechno nejlepší. Moc děkuju. No, taky mám jsme... Mám teďkom? Prosím. Teďkom to mám dělat. No, to se má před tím, je to krásně teda i zabalený. Hej, na tom napsaný. Já jsem to nebalil, to by vypadalo jinak, ale... To by vypadalo, že to někdo vyhodil, ale... To jsem si jako nechal udělat. No.
No to je pro miminka. Yeah. Děkuji. Pro dětičky. A to, ale na to nepřijdu ani já? Ale přijdete, tohle odevřeme. Level 4, to už vysoký hodně, ne? Co? Level 4. Já jsem nedělal jedničku ani. No level 4, to je jako pro čtyřletý dítě. Tady máte, vidíte to? Prostě tam máte takovýhle žertíky a musíte je tam nějak dát. A vám takhle. To jde teda výborně taky. Ne, to takhle vyklopíte. A teď to tam zase teď dáte to zpátky. Tam dám. Jo? Dobře. No. A než to tam dáte, to může chvilku trvat někdy. Tak no. Ono to zase, to je pro chytrý děti. Máte tady to víno ještě. Tak. To budu možná já potřebovat za chvíli. No dobrý, dobrý, no. Já jsem nervózní ještě, jak je to v té televizi. Jo, to chápu, to je... no, protože to pak bude titulek. Klus je blb. No to... Oni to hned zneužijou, že? Takhle. Těší mě, že máte některé povahové prvky jako já. Rvete to tam silou, ale... Nejde to. No, tak... Teda jde to samozřejmě. Ne, jde to, že? To by bylo to tam, že, když se vám to dá. No, no právě. Je to teda pro čtyřletý děti, to není pro úplný miminko. Tak mě... No, je to kravina, naházejte to tam a jdeme o to, no. No. No ale teďko, kromě toho, že máte narozeniny, tak jsem koukal, že vy se angažujete v té akci Mezi ploty, což je moc dobrá věc, že jo, to je v Bohnicích, v Blázinci, no. Nebo psychiatrický léčebně, ale je to taková kulturní akce velká a máme tady spot, který jste proto natočil. Zatím dělejte tohle a my si podíváme na to. Já tam skončím s tohle. Tak pane Klus, můžem. Vážení přátelé, já už mám prostě dost toho všeho, co se okolo nás děje. Všechna ta bezohlednost, arogance, lhostejnost, která rozděluje společnost na dva nesměřitelný tábory, mám toho dost. A proto jsem si pořídil tuhle káru. Já prostě patřím do Bohnic. Protože nemám rád ploty mezi námi, ale nás mezi ploty. Tak to mi stačilo. Ze skříně vytáhneme kostlivce a dejme se do tance. Hlavně nepropadnou etnice, než dváti elegance. Když tě zelží huba nebo lísme... 120 učinkujících, 14 cen, no. Krásný. To je spousta lidí. No, tak zatímco jsme se dívali na takový středometrážní snímek... Tak já už jsem to dvakrát poskládal. Jo. Hezky. No, že jo? Tomáš Klus. Koukal jsem, že jste se i odsunul z Prahy? Konečně. No, já jsem teda byl nadšený v městě ještě za svých studijních let tady s kolegy. No tak na mládí je město ideální. Je to ideální, no, ale pak už mě začalo chybět takové to pobývání v lese. Prostě já jsem to měl vždycky rád, i když jsem byl malý kluk. A teďkom jsme se přestěhovali k lesu. A jste spokojený? Jsem spokojený, mám boreliozu, takže je to... Všude vy se staráte i o klíšťátka, no, je to. Mě paní doktorka říkala, že to může být i komár už v dnešní době. No to jo. Doba pokročila. No to je taky tím, turismem. Všichni vozíme různý zvířata, bakterie. Je to velká burza, že jo? To jo, no. A když se něco chytne tady, no člověk, tak... Člověk, je trošku haptický taky, že jo? Haptický? No. Co to je? Jako, že se rád dotýkáte. To jste, vy jste haptický? Docela jo. Ale... Já jsem na to alergický, ale to nevadí. A hapticky je, že se člověk rád dotýká. Aha. Jo, jo, jo. Ale co se mně líbilo, a to není tak dlouho, že jste taky koncertoval ve věznicích, že jo? Ano. A to bylo velký. A to muselo být zajímavý, ne? No, to první setkání, si myslím, bylo velmi zatěžující pro celý můj organismus. Já jsem měl pocit, že jsem si naložil prostě několika kilový balvan na sebe. I pak, když jsem přijel domů. A myslím si, že by tam třeba měli jezdit středoškoláci se podívat, jako... protože my jsme všichni pak vyšli s klukama ven a řekli jsme... Mohla by se udělat studijní vazba, že by byl měsíc ve vazbě, to, no, v rámci ona, poznávání. Jako odnětí svobody je opravdu jako odnětí svobody, jo? Že to je opravdový trest. A pak jsou tam takové ty věci, že člověk má pocit, že
že jsem jako prohlíd, jsem za to velmi vděčný, že ta černá a bílá opravdu vždycky jako je černá a bílá, že není nic černého nebo jenom bílého, že i ty lidi, který člověk má tendenci ze začátku rovnou odsoudit, jako jsou třeba lidi, kteří tam jsme byli na závěr jsme byli v ženské věznici. Aha. A tam prostě, že jo, hrajete paní třeba, která jako zabila svý dítě, jo. Hmm. A teď si řeknete, tak to je prostě, to je stvůra, jo. A tím to chcete uzavřít, ale pak tam si sednete s paní ředitelkou věznice a dozvíte se ten její příběh a zjistíte, že vlastně tato holka byla od malička zneužívaná svým otcem, pak jeho kamarádem, kterýho si vzala ta maminka, která vlastně celý život pila, a s tímhletím pánem ona otěhotněla, a to je to dítě, který pak už jako nevěděla, ano, co se svou hlavou. To pak už na to koukáte prostě jinak. A mně tam došlo to, že i já ve svém životě prostě dost často se snažím řešit až ty důsledky, respektive zaplátovat ty důsledky těch činů, který jsem dělal, a že daleko důležitější je koukat se na ty příčiny těch věcí, ať už ve společnosti nebo sám u sebe, to, jak člověk prožívá svůj život, a pak třeba se snaží narychlo něco změnit, a většinou mění to, co změnit nejde, a nehledí na to, co změnit měl kdysi, a nepoučí se. A já vám dám takový úplně elementární příklad, co mám já jako Dejte. Vzor toho, když se mluví o rozpolcený společnosti. Tak. Říkat hloupýmu, že je hloupej, žádný efekt mít nebude. Za prvé za to nemůže, a za druhý chytřejší po takový větě taky nebude. A za třetí, on může být třeba šikovnej. Nebo já ne, jako respektovat to, že nejsme všichni chytrý nebo všichni hloupí, je normální, a nedělat, budete chytrý tak, jak vám poradíme. Vy jste moudrý člověk, Jene Krause. Já jsem si to myslel, no. Tak. A dneska tady máme další unikát, jestli to platí, Tomáši. Vy nám nejen zaspíváte, ale údajně bychom se měli dočkat i tohle unikátnosti, že nám zaspíváte se svojí paní. To je pravda. Je to pravda? To je pravda. Tak já bych pozval vaši ctěnou paní. Má žena Tamara, ano. Dobrý večer. Dobrý den. No. Ještě. No. A vy jste taky haptik, koukám. Někdy jsem haptik, no. Někdy to na mě vletí. Příležitostný haptik. No. Najednou jsem haptavej takovej. Tak my vám zahrajeme. Tomáš Klus se svojí ženou Tamarou. Jednou štěstí dohoní i ty jezdce na koních, co hledají v cizích stájích. Jednou hrana zazvoní i těm mistřům na koních, co stále vedou svou cestou šedou. A pak koně Klus promění v cvál. Nic stejné nebude dál, svět promění se tak. Koně Klus promění v cvál, nic stejné nebude dál, svět promění se. Srdce hladane a začne být, zavládne klid. Oči jezdců spatří svět, obzoru kam chtěli jít, kde spočinou, kde spočinou. A pak koně Klus promění v cvál, nic stejné nebude dál. Promění se tak,
do mě klus promění tvá. Nic ty mě nebude dál. Svět promění se tak. Do mě klus promění tvá. Nic ty mě nebude dál. Svět promění se tak. Klus promění tvá, nic stejné nebude dál. Svět promění se. Děkujeme. Tomáš Klus, Tamara Klusová a Jiří Kučerovský. Nabídněte si. My jsme to tady trošku uklidili, kdybyste pak chtěli, tak máme to. Je to tady. Je to tady. Můžete si i zaskládat, ale budete chtít. Když tady třeba bude host, tak během toho nechoďte, prosím vás. Už tak takhle obloučkem si tam dojděte, jo? Tak.